Dobrý večer. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je, řekl bych, náš nejlepší europoslanec vůbec v historii naší účasti od roku 2004 v Evropské unii, pan doktor Ivan David. Pane doktore, já vás tady počase opět na vlnách Svobodného rádia vítám a přeji dobrý večer. Já vám rovněž přeju dobrý večer a musím se ohradit proti tomu nejlepší europoslanec, protože z hlediska očekávání Evropské unie patřím rozhodně k nejhorším poslancům. Ale z hlediska českého občana patříte k těm naprosto nejlepším, protože jste jediný europoslanec, od roku 2004, kdy jsme tam vstoupili, který pravidelně informuje české čtenáře a české občany, kteří o to mají zájem, o tom, co se děje v Evropě, v Evropském parlamentu a jak to tam vůbec vypadá. A to před vámi zatím nikdo jiný nedělal. Ano, přiznám, že se podílím na této podvratné činnosti. Takže já se vůbec nedivím, že vás tam nemají rádi. První otázka. Vy teďka se v podstatě nescházíte v Bruselu kvůli tomu té pandemii. Máte ty konference elektronicky. Cítíte tam změnu v náladách těch europoslanců ostatních při těch videokonferencích? A nebo to je ještě horší, řekl bych, co se týče té demokratičnosti, protože jak známo, o demokracii se v Evropské unii nedá hovořit. No, to se takhle asi dá těžko hodnotit, protože já samozřejmě se účastním jednání jednak v rámci naší frakce Identita a demokracie, tam samozřejmě ty vzájemné vztahy jsou zhruba stále stejné. Potom v rámci různých typů jednání ve výboru pro zemědělství a rozvoj venkova, také jsem tedy neplnohodnotným členem výboru pro životní prostředí, čili to také sleduji, ale tam nemám většinou možnost mluvit. A tam samozřejmě ta jednání mají spíše věcný charakter, to se týká toho zemědělského výboru. Pokud se jedná o výboru pro životní prostředí, tak ten se skládá z velké části z fanatiků a ti jsou nervózní, neboť se obávají, že by ty hospodářské problémy, které v Evropě nastaly, mohly ovlivnit jejich tedy vysněný Green Deal, tedy zelený úděl nebo zelenou smlouvu, nebo jak tomu říkají. Dá se to přeložit různě z angličtiny. Takže tam je určitá nervozita. Jinak pokud se jedná o jednání pléna, tak tam probíhají prakticky bez rozpravy, protože to není jaksi reálně možné, aby se připojilo 750 poslanců a diskutovali. Čili to se omezuje na nějaké úvodní slovo předsedy a potom následuje tedy hlasování jaksi pomocí elektroniky. Takže takové, a většinou jsou to hlasování taková jednodušší, ty složitější věci se poněkud odsunují, takže rozsáhlejší hlasování bude zítra, vlastně od začátku března poprvé v nějakém větším rozsahu, zítra, pozítří a v pátek. Čili včera jsme měli jednání výboru pro životní prostředí, dnes také jedné takové části výboru, kde jsem teda zástupcem za naší frakci, a teď budou jednání pléna, neumím si to přesně představit, ale pravděpodobně to bude probíhat jako doposud, to znamená s úvodním slovem předsedy, a následovat bude hlasování prostřednictvím. Probíhá to složitě, já nevím, jestli to zajímá
zajímá posluchače, ale probíhá to tak, že nám sdělí, jak se můžeme připojit do Bruselu, pak si ověří naši identitu, pošlou nám volební lístky, v kterých my jak si zaklikneme ano, ne, nebo zdržel se. To si pak musíme vytisknout, podepsat, naskenovat a ten naskenovaný list poslat zpátky. A tam to nějakým způsobem asi nějakým čtecím zařízením vyhodnocují. Takže v podstatě se zatím neuvažuje o tom, že by se zase scházeli europoslanci v parlamentu ve Štrasburku nebo Bruselu. Určitě se o tom uvažuje. Otázka je, kdy to nastane. Já si myslím, že určitě od září, pravděpodobně do konce července, kdy běžně probíhají jednání, to nebude. Jsou pravidelně tedy takové prázdniny, kdy se zaměstnanci i poslanci rozjíždějí na dovolenou a pravděpodobně od září to bude probíhat jako do února. Pane poslanče, vy jste se zajímal a sledujete otázky postoje Evropské unie vůči Řecku. Teď byl napsán otevřený dopis. Pro mě to teda pobouřilo, když jsem to na vašich stránkách Nová republika četl, které ty signatáři poslaneští toho dopisu žádají prošetření úmrtí jednoho migranta v době, kdy útočili za pomoci turecké armády na ty zátarasy, které tam postavila řecká vláda. A oni tam v podstatě, ty poslanci, vyčítají, že tam byl ten migrant zastřelen ráží 5,52, ale tu používá třeba i turecká armáda, protože to je klasická ráže používaná jednotkami nebo členskými státy NATO. Zeptám se vás, vy jste tedy v podstatě hlasoval, byl jste proti tomu, ale připodepsal se tam někdo z České republiky pod tento nesmysl? No, já to upřesním. Ano. Já jsem byl adresátem návrhu dopisu, kterýž to návrh podepsalo podle mého odhadu, já jsem je přesně nepočítal, něco přes 40 poslanců Evropského parlamentu a to takzvaných levicových, to takzvaných bych vysvětlil, pokud bude zájem, to znamená od takzvané sjednocené levice, což se pokládá za tu nejlevicovější část Evropského parlamentu, přes zelené a socialisty až tedy k liberálům a z jiných frakcí jsem tam podpisy nenašel, nebyl tam nikdo tedy z poslanců Evropského parlamentu z České republiky. No a ten dopis asi dostali všichni poslanci s tím, že se k němu mohou připojit. No já jsem se k němu nepřipojil, čili tam nebylo žádné hlasování. Nevím, kdo nakonec to všechno podepsal. A v podstatě ten dopis se domáhal stanoviska vedení orgánů Evropské unie, Evropské komise, Evropského parlamentu. A to proto, že oni byli dotázáni už předtím a vyjádřili se na vkus těchto poslanců poněkud vyhýbavě. Jaksi nevěcně, že tam skutečně na hranicích dochází k nějakým konfliktům, že vědí o tom, že tam došlo k nějaké střelbě, že jako nemají další podrobnější informace a co je důležité, taky tam bylo konstatováno, že hranice Řecka je současně hranicí Evropské unie, což jakoby naznačovalo, že ta ochrana té hranice je odůvodněná. No a to se těmto poslancům nelíbilo a oni se domáhají ověření tvrzení, že tam byl zastřelen
že tam byla zastřelena nějaká osoba. Z toho kontextu se dá dovodit, že tím míní nějakého imigranta a vyjadřují rozhořčení, že utečencům a imigrantům, se brání ve vstupu do Evropské unie a že takový postup je nepřípustný a že to je v rozporu tedy s lidskými právy. Čili oni jaksi ignorují tu situaci. No ale upřímně řečeno, oni asi oni ani mnoho nevědí, protože ty zprávy, které se objevují jednak na naší stránce Nová republika, jednak na mém Facebooku, tak ty jsou prakticky výhradně z Řecka, z řeckých sdělovacích prostředků. Nepřebírají je světové agentury, které bývají zdrojem tedy zpráv pro další sdělovací prostředky. A to proto, že o tom evropská veřejnost nemá vědět zřejmě, protože jinak by to mělo být zajímavé a nepřehlednutelné. Jak si ze zájmu o to, že sdílíme tyto informace pro české občany, tak lze usuzovat, že čeští občané správně chápou, že to je důležitá záležitost, že je třeba chránit evropské hranice, že ten způsob, kterým se Řecko domáhá vpuštění imigrantů nebo potenciálních imigrantů, kteří tedy imigrovali do Turecka a oni, protože se většinou jedná o muslimy, tak oni se snaží pomocí těchto osob, abych tak řekl, intervenovat v Evropě, ovládnout postupně evropské země, a protože tito lidé, většinou se jedná o mladé muže, nemají daleko k agresivnímu jednání a jsou bez společenského uplatnění, tak patrně se předpokládá, že by byly dobře využitelní jako nějaká budoucí pátá kolona nebo armáda nebo jedna strana budoucí občanské války. Ano, ale pane doktore, to je přesně ono, co říkáte, o to tady Evropské unii jde, protože oni záměrně ty světové agentury neuvádějí to, co se děje na řeckých ostrovech. Tam dochází totiž k tomu, že ti migranti tam ničí, pokud tam ještě jsou vůbec ti Řekové na těch ostrovech obydlených, tak jim tam ničí nejenom úrodu, vybíjejí domácí zvěř, ale ničí například olivové háje, a došlo to už tak daleko, že jim začínají zapalovat jejich vlastní domovy s tím, že je odtamtud chtějí vyštvat. A toto je jakoby předzvěst toho, aspoň tak to vidím já, co by mělo čekat Evropu, pokud by se tato horda sem dostala. A tohleto se nikde ve světových médiích ani v evropských parlamentů neprojednává. No naopak to, co navrhují zejména ty frakce Evropského parlamentu, které jsem jmenoval, od sjednocené levice přes zelené socialisty, případně až po liberály, je podpora imigrace, snaha tedy dosáhnout toho, aby se ti imigranti dostávali do Evropy snáze. Čili je tam určitá míra nepochopení. Myslím, že většina těch lidí jsou spíše pro někoho užiteční idioti, teda z mého hlediska velmi škodliví idioti, spíše než, že by se nějak podíleli na tom záměru poškozovat Evropu. Ono, to pronikání těchto imigrantů, já samozřejmě lidsky sice chápu, ale lidsky chápat můžeme každého, ale když na někoho potkáme v noci v parku a on nás
požádá, abychom mu vydali peněženku, tak asi první myšlenka, která nás napadne, nebude to, že měl možná těžký dětství. Takže chápat můžeme ledacos, ale musíme samozřejmě hájit vlastní zájmy. Takže ti lidé, kteří vyrůstali v nepříznivých podmínkách, samozřejmě čím lépe se vyrovnali s těmi nepříznivými podmínkami, tak tím snáze můžeme počítat s tím, že budou stejné způsoby jednání uplatňovat i u nás. To znamená především agresivní jednání. Zákon džungle, řada těch lidí na tom byla tak, že jaksi pokud nebyli agresivní, tak jim jídlo snědli sourozenci. Pokud nějaké bylo, pokud nekradli, tak neměli nic a podobně. Takže lidé s takouto, jak říkáme, medicínský anamnézou, když přijdou, tak od nich nemůžeme čekat, že se zásadně změní a že budou hledat nějakou soustavnou práci. A protože nemají kvalifikaci, tak těžko dosáhnou vyššího výdělku a budou to vnímat samozřejmě jako nespravedlnost. My ovšem nejsme odpovědní za jejich osud, protože my jako Česká republika, dříve Československo, jsme nikdy neměli žádné kolonie, nedevastovali jsme žádné africké nebo asijské nebo americké země, a tudíž my nemáme vůči těmto zemím podle mého soudu odpovědnost. Takže my bychom se měli snažit o to, abychom byli ušetřeni jaksi následků té jejich v uvozovkách přirozené snahy se dostat k lepšímu, to je obecně lidská snaha, a my bychom ve vlastním zájmu se měli snažit, aby podmínky v jejich zemích byly takové, aby neměli důvod někam se snažit imigrovat. To je pravda. Ale teď mám tady další takovou zajímavou otázku. Vy jste podával před časem návrh, pokud jsem se dočetl správně, na uvalení embarga na Turecko, protože nedodržuje mezinárodně uznávané embargo na dodávky zbraní do Líbie. Protože Turci dodávají tam nejenom zbraně do té Líbie, ale oni tam přivážejí i džihadisty, které vyhrabali ze svých zajateckých táborů. A v podstatě tam vedou už dnes regulérní válku proti libyskému generálu Haftárovi. A jak se to, ten tam váš návrh setká, s jakou odezvou se to setkalo? Já bych chtěl říct, že to nebyl první návrh těch důvodů, proč na Turecko uvalit sankce, již byla v poslední době celá řada. Čili mám pocit, že jsem to navrhoval asi třikrát a rozhodně jsem nebyl sám. Navrhovali to i také jiní poslanci z naší frakce. A nebylo to nikdy akceptováno. Ono totiž, aby to vůbec mohlo být hlasováno, tak nejdřív musí být připuštěno, že bude takový návrh předložen. Jo? Čili samozřejmě zablokováno předložení takového návrhu, čili to padne v ústním sdělení jednominutovém, což je takový jaksi obvyklá doba, která je poskytnuta poslancům k jejich vyjádření. No a tím to také skončí, protože ten návrh není akceptován a není tedy předložen a není hlasován. Čili oni to prostě ignorují. Je potřeba si uvědomit, že ty důvody pro neuvalení sankcí na Turecko jsou zcela zřejmé, protože řada významných společností vyrábí v Turecku zboží,
průmyslové, čili mají velké investice v Turecku, o které nechtějí přijít. Nechtějí přijít o zisky z těchto dceřiných společností v Turecku a to je to celé. No a samozřejmě Turecko toho zneužívá. Z toho je vidět, že nad Evropskou unií existuje také, nebo v Evropské unii existuje také jakýsi hluboký stát, hluboká Evropská unie, která, kde hlavní slovo mají největší světové nadnárodní koncerny, které samozřejmě korumpují, snaží se uplatnit svoje zájmy, aby dosáhli zisku. Takže potom se nemůžeme divit, že ti funkcionáři mlčí, neslyší, že agentury neinformují a tak dále, protože oni dobře vědí, kdo v Evropě ve skutečnosti vládne. Rozhodně to nejsou občané jednotlivých evropských zemí. No to je naprosto zřejmé tohleto, protože oni se nevzdali, a to je moje další otázka. Domníváte se, pane doktore, že se Evropská komise a ten Deep State, který ovládá, takže se vzdali té původní myšlenky vytvořit takový evropský superstát, Spojené státy evropské pod v podstatě samozřejmě kuratelou Německa? Vzdali se toho, anebo to tam prosazují i nadále? Já bych řekl, že se to snaží prosadit i nadále právě tím, že nám tady nutí přijímat stále více a více evropských zákonů, které jsou v rozporu s těma našema. No, oni se této snahy nikdy nevzdali a rozhodně ani do budoucna se jí nevzdají. To ovšem neznamená, že musí být beze zbytku úspěšná. Je třeba říct, že většina těch frakcí, řekl bych, z těch, jestli dobře počítám, 7 frakcí, je to tedy 5,5 frakce, která tedy trvá na tom, aby integrace Evropské unie byla hlubší, to znamená, aby se oslabil vliv členských států a tím samozřejmě i vliv občanů v těchto členských státech, kteří tedy prostřednictvím demokratických voleb by teoreticky měli tedy rozhodovat o svém osudu. Takže tím ta 1,5 frakce, to je naše frakce je Identita a demokracie a polovina frakce konzervativců. Část těch konzervativců si nepřeje hlubší integraci a část si naopak přeje. Souvisí to s tím, že jsou to zástupci různých zemí, které jsou různě orientovány, mají různé postavení a tak dále. Jo, takže třeba někteří naši poslanci z ODS si to nepřejí, i když o tom nahlas nehovoří. Někteří si to přejí, i když o tom nahlas nehovoří. A třeba Poláci si to přejí téměř beze zbytku, aby byla posílena evropská integrace, ale současně si přejí také určitou autonomii v rámci tohoto, jak oni si představují budoucího soustátí. Protože oni mají pocit, že to posiluje jejich tedy ambice do budoucna. Pane doktore, teďka jste mě dal brouka do hlavy. Poláci ve svých vyhlášeních vlády zásadně odmítají migraci, zásadně odmítají, aby se jim Evropská unie montovala do jejich systému reformy soudnictví, kvůli kterému jim chtějí dokonce sebrat právo hlasování. A vy říkáte, že ti poslanci Evropského parlamentu, Poláci, jsou pro větší integraci Evropy? Není to v rozporu s tím, co říkají poslanci a co říká na jednu stranu vláda, protože vím, že dokonce předseda vlády prohlásil, že pokud by
ten tlak na ně trval i nadále, to znamená přijímání migrantů a montování se do jejich vnitřních záležitostí, takže by Polsko mohlo taky klidně z Evropské unie odejít a najednou polští europoslanci jsou v rozporu s tím, co říká vláda, tak to mi nějak nehraje. No, je potřeba si uvědomit, že Evropská unie v Polsku má výrazné, řekl bych, výraznou oporu, že je tam jaksi dost populární, protože jaksi v posledních letech se Polákům ekonomicky daří lépe. Když se podíváme třeba na zemědělství, které v Polsku hraje významnou roli, tak víme, že to polské zemědělství je rozdrobeno, že tam existují 100 000 malých farem. Pro informaci, průměrná výměra hospodářství v Polsku je 9,5 hektaru. Průměrná výměra hospodářství v České republice je 130 hektarů. No a samozřejmě, že když se rozdělují zemědělské dotace, tak zástupci Polska trvají na tom, aby dotace nedostávaly velké zemědělské podniky, ale pouze malé podniky. To znamená, že to bude pro Polsko výhodné, pro nás nevýhodné. Čili oni z toho mají určitý profit. Na druhé straně uvědomme si třeba, že energetika polská stojí ze značné části na uhlí. No a pokud by teďka jaksi v rámci zeleného údělu mělo být odstoupeno od tohoto energetického zdroje, tak oni by měli za to být odškodněni a ještě dostat tedy podporu na přechod na jiné způsoby, jaksi jiné zdroje energetické. Takže oni z Evropské unie mají výhody a současně si chtějí zachovat autonomii, že do některých věcí by se jim jaksi nemělo mluvit. A protože se jedná o velmi významnou zemi počtem obyvatel, tak samozřejmě její hlas je slyšet a přestože Polsko, podobně jako čtyřikrát menší Maďarsko, má být jaksi vyšetřováno, jestli nepotlačuje, já nevím, jestli to nazvat demokracii nebo evropské hodnoty, bych asi spíše řekl, tak přesto oni samozřejmě kolem Polska našlapují velmi opatrně, protože s Polskem by mohli ztratit země na východě Evropy, které jsou pro ně důležité. Ano, protože a na druhou stranu takový Franz Timmermans, což je zástupce eurokomisařky Ursuly von der Leyen, tak ten prohlásil, že pokud Polsko bude vzdorovat, takže není vyloučeno, že bude vyloučeno se všemi důsledky z Evropské unie. No, tak to oni si tedy třikrát rozmyslí, to jsou takové řeči, protože oni naopak mají velký strach z toho, aby nedošlo k odchodu dalších zemí z Evropské unie, zejména těch, které jsou významné počtem obyvatel, rozlohou, hospodářsky, strategicky a tak dále. A to Polsko určitě je. Pojďme na další otázku, pane doktore. Já si myslím, že Franz Timmermans je takový odborník na prázdné fráze a podobných věcí od něj můžeme uslyšet celou řadu. Takže já bych to přesto, že má významnou funkci, tak bych to nebral až tak úplně vážně. No tak je pravda, teda navazuji na to, na ta poslední slova, že Evropské unii státy V4 leží v žaludku jak kámen a, nebo trn v zadku, bych řekl,
protože proti evropské, proti V4 se už brojí dokonce i naše Jourová, teda já bych řekl, že to je už ani není Češka, že to už je Bruselanka, která je vyloženě proti našemu státu se staví. Jak to vidíte vy přímo z toho Evropského parlamentu? No, tak jako já si myslím, že ten pohled je potřeba trošku zpřesnit, protože existuje řada poslanců České republiky, Maďarska, Polska, Slovenska, kteří stojí proti zájmům České republiky, Maďarska, Polska a Slovenska a zejména zastávají stanoviska, která jsou bližší vedení Evropské unie, orgánů Evropské unie, než tedy občanům v těch jednotlivých zemích. Takže jako hovořit o zájmech zemí, zájmech států je docela problematické, protože záleží na tom, kdo je zrovna reprezentuje. Čili nemyslím, že by se jako to dalo takhle jako zjednodušovat. Ono, i když si vzpomeneme na Brexit, tak nepatrně více poslanců Spojeného království bylo proti Brexitu, než poslanců, kteří byli Evropského parlamentu, kteří byli pro Brexit. Jo. Čili oni vlastně byli proti výsledkům referenda. Jo. Má to svoji logiku, protože občané, kteří nechovají sympatie k Evropské unii, tak nechodí k volbám poslanců do Evropského parlamentu, nebo chodí méně. No a tím pádem ty země jsou potom zastoupeny vyšším podílem, řekl bych, pro unijních poslanců, než by to odpovídalo jaksi zájmům a náladám v té zemi, odkud pocházejí. Zeptám se vás teďka na takovou otázku, která zajímá mě hlavně. Pane doktore, je možné jako členové určitých frakcí hlasovat proti doporučenému způsobu hlasování touto frakcí? Konkrétní případ, zdali ta frakce bude něco prohlasovávat a řekne ano, proto my jsme jako frakce, ale budou tam nějací poslanci, kteří řeknou, no jo, ale já to je proti mému přesvědčení, já proto hlasovat nemůžu. Může si to volit takový poslanec z této frakce hlasovat proti usnesení té frakce? Já jsem byl před 20 lety taky členem poslanecké sněmovny a to je možná posluchačům bližší. Je to podobné jako s politickými stranami v poslanecké sněmovně. Ty politické strany pochopitelně nemají zájem, aby o nich potenciální voliči věděli, že ta strana se vnitřně rozkládá, že je nejednotná a podobně, protože to tu stranu velmi poškozuje. Rozhádanou stranu voliči nemají v oblibě. Čili pokud si tam nějaký poslanec postaví hlavu a hlasuje jinak, tak oni ho sice nemají rádi a hovoří o tom, že ho vyloučí, nicméně do poslední chvíle, pokud to jenom trochu jde, tak se snaží ho jaksi udržet v té straně, v tom klubu, v té frakci, v případě Evropského parlamentu, protože samozřejmě ta roztržka viditelná je oslabuje. Jo? Čili oni o to nemají zájem. Samozřejmě, že v těch frakcích jsou zastoupeni zástupci různých zemí, které spolu buď to historicky, anebo i v současnosti mají určité konflikty. Takže taky ty strany jsou různě orientované a jsou si jenom blízké. Jo? Čili pochopitelně i zástupci jiných zemí a jiných politických stran třeba měli zájem o
vstup do naší frakce a ten vstup jim byl zamítnut, protože jaksi bylo přezkoumáno, jaké mají postoje a bylo shledáno, že by to tedy nepůsobilo dobře. Takže té frakci nezáleží jenom na pouhém počtu členů, který samozřejmě má svůj význam, ale také na tom, aby tam nebyly zastoupeni členové politických stran, za které by bylo nutno se stydět. Já se ptám proto, že jsem se dočetl, že mnoho postojů, to je frakce GUE-NGL, tak je proevropských, protinárodních, a tohoto členkou této frakce je paní europoslankyně za KSČM Kateřina Konečná, která tvrdí, že vždycky hlasuje pro Českou republiku. Ale jestliže GUE-NGL, a to jsem se tam potom dočetl, hlasovalo pro unijně proti národním státům, no tak ona buď musela hlasovat v rámci té jednoty té frakce, a nebo je ta, která hlasuje podle svého svědomí a hlasuje proti své vlastní frakci. No tak ona to má těžké, jo. Protože já si myslím, že kdyby hlasovala vždycky s tou frakcí, jíž je členkou, tak by byla nepřijatelná pro voliče v České republice. A kdyby hlasovala jaksi proti vlastní frakci, tak by asi byla vyloučena, nebo skoro určitě by byla vyloučena. Takže ona samozřejmě musí nějakým způsobem lavírovat, jo, aby tedy doma vypadala vlastenecky a před svojí frakcí tedy hovořila o tom, nebo se chovala, jako kdyby byla přesvědčena, že národy jsou absolutní zlo a státy by měly zaniknout. Takže to je těžké. Ona, taková ta klasická levice, která ještě přednedávnem existovala, už dneska prakticky neexistuje. Najdete jednotlivé poslance v této frakci, kteří mají názory podobné tomu, jak vypadala klasická levice, ale většina z nich přejala postoje bizarní, jak se dnes říká, sluníčkářské. A jako s tou původní orientací, kdy levicovým stranám šlo o emancipaci nejširších vrstev, několik teček pracujících, tak myslím, že pracující o těch dnes stále hovoří, alespoň v této frakci, ale tato frakce se stále zmenšuje, protože pracující už necítí, že by byli podporováni těmito stranami, jo, v takové míře jako dříve. Takže pro ně daleko důležitější je, jak si uznat 64 druhů pohlaví, uznat to, že každý má právo žít v Evropské unii, ať je odkudkoliv. Všichni mají mít jaksi rovná práva, o povinnostech se nemluví a tak dále a tak dále. Takže já jsem také proto, aby všichni měli rovná práva, ale musí samozřejmě tomu odpovídat i ty povinnosti. Ano, to takže když mluvíme o tom, tak ona to postavení má obtížné. Jo. Kdyby si na stůl dala českou vlajčku, tak si myslím, že by byla vyloučena ještě týžden. Jo. Čili to ona si může dát vlajčku jedině Evropské unie na stůl. Jo. Čili má to těžké. Samozřejmě, kdybych tedy byl na jejím místě, no tak nevím, jestli bych raději nebyl nezařazený poslanec, protože existuje řada nezařazených poslanců, kteří se jaksi nehodí do žádné frakce. Jo, není jich málo,
jich několik desítek a tam teda samozřejmě nikdo nekontroluje, jak hlasují. Jo. A má to pochopitelně tak si tu nevýhodu, že jsou přeci jenom tak nějak jaksi na okraji dění. Ano, je to jasný. Pojďme na další problém, kterým se taky zabýval. A to je pro nás, co to sledujeme pouze z tisku, tak to je konflikt mezi Tureckem a Řeckem, který já se obávám, aby to nepřerostlo, tento zatím konflikt, aby nepřerostl v otevřenou válku. Paradoxně mezi dvěma členy NATO. Je to tím, že Turecko si osobuje v rámci toho snu Recepa Erdogana o velké osmanské říši nároky na nerostné bohatství ve řeckých výsostných vodách u ostrovů a do svých map zařadilo už ty ostrovy jako turecké, a to i obydlené ostrovy řeky, a to přejali i Spojené státy. To znamená, že jestliže Spojené státy tam do toho řeckých výsostných vod by chtěli poslat nějakou vojenskou loď a Řekové by se proti tomu ozvali, no tak jim Američan řekne, ale my to máme jako turecké a to tady může být. Nebojíte se, pane doktore, když si to sledujete pozorně a pečlivě, že tento spor, samozřejmě je to spor o ropu a plyn, by mohl přerůst mezi válku, teda ve válku mezi Řeckem a Tureckem? No, já se obávám, že konflikt, kterého se budou účastnit armády, je zcela nevyhnutelný. Je to pochopitelně těžké, pokud se jedná o velmoci a zejména Německo, která je nepochybně tedy lokální velmocí, pro ně je Turecko daleko důležitější než Řecko z těch důvodů, o kterých jsem již hovořil, a taky z důvodu tradice, kdy Německo bylo již od 19. století orientováno na Turecko obávám se, že dojde dříve nebo později k další v úvozovkách Mnichovské dohodě, kdy těmi Sudety bude tentokrát významná část ostrovů v Egejském moři. My, kteří jsme ve starším věkem, si určitě pamatujeme na obsazení severního Kypru tureckou armádou, které nikdo nebránil. Kypr je rozdělen dodnes. Severokyperskou republiku uznává pouze Turecko. A přesto se neděje nic, čili jestliže jedna strana je agresivní a druhá ustupuje, no tak tím tu agresi jedině podněcuje. Takže on o tom docela pěkně psal Petr Hampl, že normálně by bylo v očekávání, že dojde k jakési občanské válce nebo v případě tedy, že imigranti budou mít jaksi ambice ovládnout nějakou zemi. Problém je v tom, že jaksi ve válce musí být dvě strany a tady je jenom jedna strana. Druhá se nezmůže na žádný odpor, takže vlastně není. Čili tím pádem nedojde ani k válce. Teď samozřejmě Řekové, kteří mají rovněž významnou armádu, i když je nesrovnatelná s tureckou, tak asi nebudou přihlížet úplně bez, aniž by hnuli brvou, k této situaci. V současné době již se tedy očekává, že tu ilegální těžbu ropy u ostrovů v Egejském moři, u Kréty a podobně budou zaštiťovat turecké válečné lodi. Takže
Samozřejmě zabránit jim v tom je možné pouze silou a teď je otázka, kdo by tu sílu byl schopen uplatnit. Já si myslím, že i když se nám to nelíbí, tak proti síle je potřeba postavit sílu, ale v tomto případě nemusí jít pouze o vojenský zásah. Může jít právě o velmi důsledné hospodářské sankce, které by už tak těžce poškozenou tureckou ekonomiku jak si položili do té míry, že by bylo Turecko nuceno se vzdát těchto ambicí. Ale obávám se i podle svých osobních zkušeností, že se k tomu rozhodně neschyluje a že tedy Evropská unie bude přihlížet, bude tajit to, že k něčemu dochází, takže občané se ani nedovědí. Možná, když si zakoupí zájezd na nějaký řecký ostrov a ten zájezd bude zrušen, neboť ostrov už nebude řecký, tak se o tom dozvědí, jinak se o tom psát nebude. Takže vidím to docela černě. Myslím si, že občané by o tom měli vědět. Já se setkávám se značnou skepsí, napsal jsem o tom teď článek občanů, kteří mi píší, že je sice hezké, že informuje o těchto záležitostech, ale že je to tak trochu k ničemu, protože ty velmoci si stejně dělají, co chtějí a na naší vládu to nemá sebemenší vliv. Jako není to pravda, protože, jak říká latinské přísloví, i kapka proráží kámen nikoli silou, ale stálým padáním. A já si myslím, že politici nemohou, pokud budou zbytky demokracie existovat, nemohou ignorovat názory lidí. Takže pokud lidé budou informováni a ty jejich názory se budou vyvíjet podle informací, které mají, tak politici to ignorovat nebudou, protože budou chtít být i nadále politiky. Ano, ale to znamená, aby byl ten národ informován a právě nejvíc informací, ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak český národ, český občan získává z mainstreamu a z České televize. A tam se o těchto věcech nedozví naprosto vůbec nic. Takže zaplať pán Bůh, že jsou taková média jako Nová republika nebo Svobodné rádio, kde se o tom hovoří. Ale pane doktore, já jsem také četl o tom, jak se má, jak si Evropská unie vymyslela léčbu proti koronaviru ekonomiky. Oni v podstatě chtějí víc peněz, pořád od státu chtějí víc peněz, a potom jim půjčí ty peníze, které dostali od těch států a ještě jim je zdaní. A největší svinstvo, co jsem četl, bylo, že ty půjčky by měly třeba Německo mít zdaněno 1%, Francie 2%, možná se pletu, Itálie ale už 5%, a Řecko, které je určeno ke zlikvidaci, Evropská unie chce podle mého názoru Řecko zlikvidovat tak, jako chtěla Anglie, Francie a Itálie spolu s Hitlerem zlikvidovat Československo v 38. a završení v 39. Takže Řecku dali 10% úroků. No to je něco, to vypovídá jasně o tom, že Evropská unie, respektive Evropská komise, se rozhodla totálně zničit kolébku kultury a historie Řecko. Nevidíte to taky tak? No, já to vidím trošku jinak. Podstata je v tom, že kdyby Řecko bylo ekonomicky prosperující zemí, tak samozřejmě dostane půjčky za příznivějších podmínek, protože je ekonomicky velmi poškozenou zemí, dostává půjčky za nepříznivých podmínek. Podobně je to samozřejmě s Itálií. Vždycky samozřejmě příznivější podmínky získá ten, kdo poskytuje větší naději na to, že tedy ty zapůjčené peníze vrátí.
To se týká jednak půjček a jednak toho, jak se budou stavět k tomu, za jakých podmínek těm zemím budou takzvaně pomáhat. Takže jako není v tom ani tak záměr zničit Řecko jako totální lhostejnost k tomu, že Řecko bude nadále poškozováno, až dojde k hospodářskému poškození takovému, že skolabuje. Jim je to jedno, Řecko se tedy stane obětí této politiky. Je to velice krátkozraké, protože Řecko je hraniční zemí, je tedy vstupem do Evropy z východu a z jihu a kromě toho tedy pro Evropu má i další význam, včetně významu symbolického, jako kolébka evropské kultury. Takže vidím to takto. Není v tom ten a priori úmysl zničit Řecko. Je to lhostejnost k tomu, že Řecko bude poškozeno. Víte, já jsem říkal o tom úmyslu vědomně, protože vím, že třeba už si dělá spoustu německých firem, si dělá zálusk na to, že by si, až se bude porcovat Řecko, rozprodávat, tak už si dokonce vytipovávají ty nejlepší řecké ostrovy, aby se dostali do jejich majetku. No ale k tomu už došlo. Řecko už je porcováno. Ano, je porcováno. Je již vykrádáno. Ano. Ale to bych vám mohl položit otázku, jako kdo má zájem na zničení Ukrajiny. Ukrajina je postupně vykrádána nejen vlastními oligarchy, ale také zeměmi, které tam takzvaně investují. A bez ohledu tedy na postavení ukrajinského obyvatelstva, ta země, která je potenciálně extrémně bohatá, je na tom velice špatně po hospodářské stránce a samozřejmě rozložená i politicky a samozřejmě tam nefunguje skoro nic, kromě korupce. A otázka je, kdo na tom má zájem. No, je to důsledek lhostejnosti vůči Ukrajině především. Zájem na zničení Ukrajiny v tom není. Čili já si myslím, že je potřeba se na to dívat z hlediska těch, kteří uplatňují svůj zájem. Je tam co ukrást? Je. Můžu to ukrást? Mohu. No tak to ukradnu a nestarám se o to, jaké to bude mít důsledky. Přesně tak, a kdo to dělá? Samozřejmě to dělají nadnárodní korporace a tyhle ty věci. Se podívejme, Československo bylo mezi nejvíce vyspělými průmyslovými zeměmi světa. Myslím, že jsme byli do 10. místa na světě. Dneska jsem nedávno četl, že jsme asi na 64. jsme zařazeni, dokonce před náma jsou i některé azijské země, které my máme pořád zafixovány jako rozvojové země. My jsme taky totálně vykradení. No, samozřejmě, to je přeci ale, pane doktore, systém kapitalistické kolonizační politiky. Dřív se kolonizovalo dělovými čluny a námořnictvem, a námořní pěchotou, a dneska se to dělá nadnárodními korporacemi, když už nám tady v zemi nic nepatří. A tak to je i s tím Řeckem, tak to je s tou Ukrajinou, nemyslíte? No, dalo by se to takto říci. My na tom jsme přeci jenom o něco lépe než Ukrajina. No to ano, zatím. Rozdíly by tady byly a ani není samozřejmě zájem na tom, abychom na tom byli hůře, protože pochopitelně, pokud tady někdo investoval a má tady své zájmy, tak nemá zájem na tom, aby ta země jaksi zkrachovala, aby tady obchodní vztahy nefungovaly, aby tady se nerozvíjela infrastruktura a podobně.
Jo, čili ten rozumný vlastník se o své kolonie stará. Nikoliv proto, aby mu konkurovali, ale proto, aby mu přinášeli zisky. Ano, to je pravda. Ale už jsem taky zaznamenal v německém tisku, který tam píše, že budoucí 17. spolková země Německa bude Česká republika. No tak jako každý si může psát, co chce a nás to k ničemu nezavazuje. Ne, to ne, ale vypadá to tak, že vás ovládnou. Já myslím, že ta snaha tady je a myslím, že v této zemi je dost lidí, kteří by se k tomu ochotně připojili, protože by z toho měli nějaký prospěch a nezáležím na dalším osudu spoluobčanů, to ani nehovořím tedy o nějaké národní komunitě. Nebudeme hovořit daleko, to víme. Pane doktore, umíte si představit, že by třeba naše vlastenecké spolky, jako byly prvorepublikoví a dodneska existují spolky třeba jako Sokol, kteří Sokolové odmítají, samozřejmě odmítali protektorát, odmítali okupaci, proto byli perzekvovaní, odmítají i dnešní snahy sudeckých Němců. Kdyby měli v Mnichově kancelář čeští Sokolové, co by se v Mnichově asi dělo? Ale sudeto německý Landsmannschaft má už několik let kancelář přímo v Praze. A nikomu to nevadí. Já si myslím, že kdyby měli Sokolové kancelář v Mnichově, že by to v Mnichově taky nikomu nevadilo, protože jsou neškodní. Pokud se jedná o sudeto německý Landsmannschaft, to je trošku jiná situace. Takže já jsem představitel sudeto německého Landsmannschaftu několikrát potkal v Evropském parlamentu a intenzivně tam jednal s některými poslanci, on sám je bývalý poslanec. Máte na mysli Bernda Posselta? Ano, mám na mysli Bernda Posselta, on je takový nepřehlednutelný vzhledem teda ke své tělesné schránce, takže jsem ho tam několikrát identifikoval i z dálky. Takže tato snaha prostě existuje. Jestliže ovšem připojíte nějakou část cizí země ke své zemi, tak za ní přibíráte i odpovědnost, musíte se o ní starat. Když to o ten protektorát, o kolonii se tak moc starat nemusíte. Tam to za vás udělá protektorátní správa. Tak jako jsme to viděli taky. Už když si, pane doktore, máme 20. hodinu, my si dáme teď 4 hodinky přestávku. Naši posluchači už píšou do nás dotazy. Od 8:45 budou moci i volat a já doufám, že mi bude fungovat telefon. A protože s tím jsou neustále problémy. A ve 8:45 zůstaňte připojený, neodpovídejte se. A ve 8:45 se zase ozvu a budeme si povídat s našimi posluchači a s jejich dotazy a připomínkami, ano? Ano. Takže teď si dáme tu přestávku. Zem, co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city.
zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Zůstaň mým domovem bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Místo jednoty, pokory, síly a rozumu vládnoucí tělesa kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou vetřelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má do ticha. Vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem. Zůstaň mým domovem. Křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem. Mou vlastní matku má. Po přestávce a já volám pana doktora Davida. Slyšíme se, pane doktore? Slyšíme. Slyšíme, tak ještě jednou dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Tak a teď se dáme hned do těch otázek, protože jich je tady hodně. Jo, tady to je, jenom se to tak, už se mi to otevře. Dobrý večer, pánové, výtečný pořad. Otázka hostu. Proč v České republice 30% voličů důvěřuje osobě, která jeden den vystupuje jako neohrožený lídr a následující den jako ublížený chudáček? Osobě, která má ve třech dnech tři protichůdné názory. Děkuji, ptá se posluchač Vojta. Tak váš názor. No, vždycky si musíme položit otázku, co je na druhé straně váhy nebo na druhé misce vah. Samozřejmě, že náš premiér, o kom zřejmě řeč, jistě, lavíruje, lavíroval, vždycky lavírovat bude. Je to strategie, která se mu v životě osvědčila, čili vždy mluvil a jednal tak, aby se vyhnul nevýhodám a získal výhody. Ale což nemusí být imponující,
Já nejsem jeho volič, nicméně si musíme položit otázku, zda ti, kteří na něj útočí, jsou lepší než on. Oni stojí více nebo méně pevně na straně, řekněme, ještě horší než on. To znamená, že oni rozhodně by naši zemi nevedli k jejímu prospěchu. Takže já si myslím, že je třeba volit vždycky, řekněme, relativně menší zlo nebo relativní dobro a vyhnout se svržení někoho, po kom by nastoupil někdo mnohem horší. Takže takhle já se na to dívám. Tady bohužel jaksi není síla, která by byla natolik velká, aby mohla v současné době vést tuto zemi k nějakému bezkonfliktnímu prospěchu. Upřímně řečeno, jaksi zaplať pánbu za to lavírování. Stačí, když se podíváme na Slovensko a vidíme, jak se situace vyvinula na Slovensku. Čili pokládám tuto variantu za relativně příznivější ze dvou možností. Bez Andreje Babiše dnes stejně nelze složit žádnou vládu a on zase nemá na výběr. Takže ta situace, která dnes je, je samozřejmě pro nás možná nekonformní, ale na druhé straně mohlo by být hůze. Na druhé straně, pane doktore, podívejme se, pan premiér Babiš se staví proti masivnímu přijímání migrantů. A na druhou stranu se podívejme, co jím nominovaná eurokomisařka Jourová dělá, která dala 5,1 milionu euro českým sluníčkářům na to, aby bojovali proti takzvaným alternativním médiím, které říkají fake news, jak se tomu teď moderně říká, to znamená, že škedl lžou, a mezi tyto média počítá jak Novou republiku, tak Svobodný rádio a další samozřejmě. A je to taky poslankyně, ano. Podívejme se na její další poslance, tu Charanzovou, paní Dlabajovou. To je komisařka nominovaná vládou v podstatě za ANO. No za ANO, ano. Abychom byli přesnější. Jistě, ale museli ji nejdřív, ano, ji muselo, ta vláda ji nemohla navrhnout sama, to muselo navrhnout ANO, ne? No tak samozřejmě, že vláda, ve které dominuje ANO, tak může prosadit do této funkce svého člověka. Přesně tak, a tam to je v naprostém rozporu to, co říká tady českým občanům pan premiér a co říkají potom jeho lidé v Evropské unii, v Evropském parlamentu. Takže tady je, no ale já to jinak nevidím, než by muselo dojít k naprosté změně ve volebních preferencích a ve volebních výsledcích, aby se s tím dalo něco dělat. Je to tak, nebo to je možné ještě jinak? Tak to samozřejmě je, no tak většina médií na Andreje Babiše útočí, což se nijak neodráží v poklesu jeho popularity. Z toho je taky vidět, jakou ta média ve skutečnosti mají vliv. Takže já nevím, na tom, co jsem řekl, celkem nemám co měnit. I nominace Jourové je součást lavírování. Ano, je to součást, on lavíruje, to je velice přesně řečeno.
Takže přeštu další SMS-ku. Dobrý večer do studia. Zdravím pana doktora Davida. A chtěl bych mu prostřednictvím Svobodného rádia i nás, všech posluchačů, velice poděkovat za to, že nás reprezentuje v tom prohnilým eurofašistickým parlamentům a že tam určitě hlásá naše názory a nespokojenost s tím, jak je řízený tady ten evropský chaos. Otázka. Chtěl jsem se zeptat, zda viděl v aréně u pana Soukupa minulý týden těch dvou šašků, teď mi to si, a pana Foldinu, a co by se k tomu dalo říci po psychickém duševním vystupování Novotného a Hřiba, hlavně tedy Novotného. Já osobně si myslím, že pan Chocholoušek už na něho čeká. Zdraví vás Kameňovák Václav Pícha z Anglie a děkuji všechno, co děláte. Takže jak byste vy ho hodnotil, pana Hřiba a pana Novotného, kteří se tam utkali s panem Jaroslavem Foldinou, který je novým členem klubu SPD ve sněmovně, byť není zatím členem tohoto hnutí? Já jsem z tohoto pozadu viděl jenom drobnou ukázku, kterou možná někdo pokládá za klíčovou, kdy Foldina, jaksi sportovec, boxer, jak si vyzývá, že by se mohlo zhasnout, aby mohl projevit svůj vztah k panu Novotnému, který ho vulgárně napadal. Takže já jsem od toho pozadu neočekával mnoho, taky jsem se chystal, že se na něj podívám ze záznamu, ale nakonec jsem proto zatím nenašel čas, takže nevím, jestli k tomu dojde. A pokud se jedná o to hodnocení, no tak já jsem jaksi kvalifikací psychiatr. Právě. Čili tím hůře já se nemohu vyjadřovat k jiným osobám, abych tedy používal terminologii svého oboru. Jenom bych chtěl říci, že pan Novotný určitě není standardní osobností, což je každému jasné a léčit se to nedá a určitě se to nezlepší. Takže tady žádný Chocholoušek nečeká, protože i některé typy poruch osobnosti, pokud jsou příliš nebezpečné svému okolí, tak se mohou dostat do péče našeho oboru. Nicméně léčit se to nedá. Jo? Čili já si myslím, že pan Novotný je velmi užitečný tím, že poškozuje ODS, která v dnešní době tedy dospěla tam, kde dnes je. Takže já bych byl rád, kdyby zůstal i nadále nejviditelnější osobou této politické strany. Tak to máme stejný názor, já to říkám taky, protože nemůže být nic lepšího, co by odrazovalo voliče od volby ODS, než právě osoba pana Novotného, který o sobě prohlašuje, že bude kandidovat a dostane se do sněmovny jako poslanec za ODS. Já jsem strašně zvědavý, zdali se mu to podaří. Jak? No tak mě by to tak moc jako nepřekvapilo, kdyby se mu to podařilo, protože na to stačí poměrně malý podíl voličů, kteří mu dají preferenční hlasy, takže není to úplně vyloučeno. No já teda si neumím představit, co by to bylo za lidi, kteří by dávali tomuto člověku hlas už ne, aby se tam dostal, už nehledě na to. Já jsem viděl jedno na internetu jeho vystoupení někde, kde tam dole běžely titulky, protože mu vůbec není, když hovoří, není mu vůbec rozumět. Jo, takže neumím si představit, jak by se při vystoupeních ve sněmovně, tak kde by běžely titulky pro poslance, aby rozuměli, co vlastně říká. Já mu nerozumím osobně.
No tak i do parlamentu se mohou dostat různé bizarní postavy, protože mohou být veřejně známé a populární pro nějaké svoje vlastnosti. No tak vzpomeňme třeba na Cicciolinu, která se dostala do italského parlamentu, tedy známá popová herečka. Patrně se nejednalo o nějakou významnou politickou osobnost nebo osobnost, která by se jaksi zasloužila o veřejný zájem, ale jaksi mohla být populární určité skupiny diváků tohoto žánru. Ano, pamatuju se na ní. Ano. Tak další dotaz. Ptá se Hana z Jižních Čech. První část otázky týkající se pana Novotného jsme už odpověděli, takže druhá část. Pane doktore, jak vidíte budoucnost Evropské unie? Ptá se Hana z Jižních Čech a děkuje za pěkné vaše povídání. Jak vidím budoucnost Evropské unie? Já si myslím, že ten obrovský tlak, který vyvíjí významná část poslanců a komisařů na evropské státy, který vede k zhoršování situace v řadě zemí hospodářské, sociální a tak dále, takže povede k snížení popularity tohoto uskupení a k jejímu rozpadu. Otázka je, jak dlouho to může trvat. Je potřeba si uvědomit, že jak už jsem ostatně řekl, že v Evropském parlamentu naprostá většina poslanců jak si podporuje to směřování. Takže jak si očekávat, že změní názor, to je nepravděpodobné. Je to, stojí za tím je nepochybně určitá korupce. Takže já si myslím, že Evropská unie nemá nekonečnou budoucnost, tak jako žádné podobné uskupení, které je vnitřně jaksi velmi nesourodé. A tady nejde jenom o to, že se tam mluví velmi mnoha jazyky, že ty státy mají různou historii, ale jsou také ekonomicky velmi různé a chudé státy chudnou, bohatné přestávají bohatnout, čili je otázka, co tomu řekne obyvatelstvo. Ale Evropská unie je ku podivu populární u většiny obyvatelstva i v zemích, které byly Evropskou unií a tou hospodářskou politikou, která se tam uplatňuje pod vlivem Evropské unie, velmi poškozeny. Tak může být Bulharsko, Rumunsko, Lotyšsko a v menší míře do dalších zemí, takže jako je otázka, jak dlouho to ještě může trvat. Já jsem, pane doktore, četl takový článek, kde se toto právě vysvětlovalo, nevím, kdo ho napsal, to si nepamatuju, ale ta popularita v těchto těch zemích s velmi nízkou životní úrovní Evropské unie tam je prý zapříčiněná tím, že ti lidé podporují Evropskou unii právě proto, že mají možnost v rámci Evropské unie jít pracovat do bohatých států a zlepšit si tak svou finanční situaci. Proto to podporují, protože kdyby nebyly tyto státy v Evropské unii, tak tuto možnost by ti lidé neměli. Takhle jsem to taky četl vysvětlení, tak by mě zajímal váš názor. No tak sbírat ovoce, česat ovoce a sbírat zeleninu chodí chudí lidé i z mimoevropských zemí, tedy mimo unijních zemí, čili jaksi možnost žít z vlastní bídy, to znamená nabídnout svoji vlastní levnou pracovní sílu, mají lidé mimo Evropskou unii,
Otázka je, jestli se mají kam vracet a jestli se ještě chtějí vracet. Čili z těchto zemí odchází právě ta aktivní část obyvatelstva, která by měla být nadějí pro vlastní komunitu. A zůstávají tam lidé staří a méně aktivní, což samozřejmě vede k hlubokému úpadku. Ze zemí, jako je Bulharsko nebo Lotyšsko, odešla třetina obyvatel. Takže to jsou země, které jsou velmi silně jaksi zasaženy tímto vlivem. A jestliže do Bulharska se dováží rajská jablíčka z Nizozemí, tak asi cítíme, že něco není úplně v pořádku. Jestli oni to vnímají tak, že jsou vděční za to, že mohou dělat pomocné práce v západoevropských zemích a jejich vlastní komunita tedy upadá, tak co k tomu dodat? Ale je to tak, ano. Je to tak. Je to bizarní situace. Mám tady další dotaz. Dotaz ani ne, spíš jenom poznámku. Dobrý večer, pánové. Pane doktore, děkuji vám za vaše příspěvky na Facebooku. Jsou vynikající. Prosím, dokud to budete zvládat, pište je dál a dál. Jsou vůbec jediným zdrojem informací o tom, co se děje a proč v parlamentu, Evropské unie. Ještě jednou děkuji, píše Bohumír Gruber z Brna. A já tady dodám otázku. Ano, jste opravdu v tomto fantastický, ale ptám se, nemáte kvůli tomu, že říkáte syrovou pravdu, problémy, co se týče sluníčkářů a nejsou na vás činěny útoky, myslím zatím verbální, právě z této strany, protože na nás to není jeden jediný den, abych nedostával urážlivé maily a SMSky. To jeden jediný den není. Tak jak se na tom vy? No tak samozřejmě ty články čtou především lidé, kteří k ním mají jaksi a priori pozitivní vztah. To znamená, že od nich očekávají nějakou informaci a názor, který je jen blízký. Takže těch lidí, kteří tam píšou různé urážky, je poměrně málo. A taky si z toho nic nedělám. A jestli takové bizarní postavy, jako je Jan Cempr na svém Facebooku, tuším, že se jmenuje manipulátoři nebo neovlivní, já si to pletu, to mě vůbec nedělá žádné starosti, on to stejně dohromady nikdo nečte. Jo. Takže a pokud to někdo čte, tak to ovlivňuje jenom lidi, kteří jsou a priori přesvědčeni o tom, že jaksi osoby jako Jan Cempr zachraňují situaci. No, já jsem se nedávno dozvěděl, že on je prý bývalý anarchista, který anarchisté lepějí na svobodě. No a došel až k tomu, že propaguje cenzuru, tedy naprostou nesvobodu, takže zřejmě se jedná o osobu, která se ve starších učebnicích psychiatrie označovala jako bažící po sebe uplatnění. Je to spíš politování. Já jsem nedávno taky napsal článek o takovém zoufalci, který myslím, že se jmenuje Hrebenár, který se snažil urážet, ale když jsem pak se na něj díval na internetu, tak jsem litoval, že jsem napsal ten článek, protože to je opravdu člověk spíš k politování, takže jako já si z toho nic nedělám, jo. Čili já jsem tam i vyjádřil názor, že bych byl docela rád, kdybych měl nějaké oponenty, které bych mohl brát vážně, ale bohužel takové bych sice asi měl, ale oni mě spíše ignorují, protože se mnou nechtějí polemizovat, že by to nemuselo dopadnout ve prospěch jejich argumentů, než že by mě napadali. Tak co se týče těch dvou jmenovaných,
s nimi mám i já osobní zkušenosti, vymýšlí si lži, vymýšlí si neskutečné nesmysly a jenom k tomu Cemprovi, on od anarchie přišel potom k zeleným a k těm, řekl bych, k tomu tvrdému jádru těch zelených jako teroristů a dokonce za ně kandidoval taky někam kdysi. A co se týče toho druhého, tak to je člověk, který je opravdu k politování hodný. On stačí, když si přečtete pozorně jeho příspěvky a ani se nemusí sledovat to, co tam píše, ale gramatiku. Je to naprosto nevzdělaný člověk, který nezná ani česky. A tyto lidé chtějí být slavní, protože nic jiného, přesně jak se to řekl, touha po sebe uplatnění, jsou k politování hodní, máte pravdu. Tady další dotaz od posluchače Jaroslava. Oni jsou dva, tak vemu nejdřív ten první. Pane doktore, dobrý večer, jste ve výboru zemědělském. Jak známo, Česká republika už dávno není potravinově soběstačná. V současné době, kdy víc a víc států zakazuje vývoz potravin, například Vietnam zakázal vývoz rýže, hrozí České republice, že nebude mít dostatek potravin už jenom kvůli koronaviru a suchu. Co dělat podle vašeho názoru, abychom se navrátili alespoň z části k potravinové soběstačnosti? To je první otázka posluchače Jaroslava. Tak kdybyste na ní... Jo, hned na ní mám odpověď. Ano, ano, já potom řeknu tu druhou. Jak jsem se dozvěděl od zemědělských odborníků, protože já se nevydávám za zemědělského odborníka a snažím se poučit jaksi od lidí, kteří se orientují více. Já jsem nevystudoval zemědělství a nepracoval jsem v zemědělství a v tomto výboru jsem, protože ho pokládám za významný a v minulém období v Evropském parlamentu Česká republika neměla žádného zástupce v tomto důležitém výboru. Ta otázka je složitá. Já jsem se dozvěděl, že Česká republika má stále potenciál pro to, aby byla potravinově soběstačná. Tady v České republice se na obrovské ploše pěstují energetické plodiny, jako je řepka, cukrovka, nalích, kukuřice jako krmivo v úzovkách do bioplynových stanic a podobně. Takže jako dokonce seno se spaluje a tak dále. Takže ten potenciál tady je. Nicméně zemědělství v České republice je silně znevýhodněno. Asi se obecně neví, kromě lidí, kteří žijou na venkově, kteří to pozorují ve svém okolí, že lidí zaměstnaných v zemědělství značně ubylo. Z toho důvodu je zemědělství v České republice postiženo zejména poklesem výroby v oblasti živočišné výroby, protože ta vyžaduje více pracovních sil. Výdělky v zemědělství jsou nízké, oni sice na venkově jsou nižší životní náklady, ale i tak jsou výdělky v zemědělství nízké, takže mladí lidé v zemědělství často nevidí nějakou velkou perspektivu a ze zemědělství odcházejí. To je ostatně problém celé Evropy, někde větší až na hranici tragédie, někde menší. Takže je velmi obtížné tu výrobu obnovovat, pokud je tedy náročná na pracovní sílu. Těch problémů je celá řada. Samozřejmě, že se nemůžeme na zemědělce zlobit, že pěstují to, co vydělává, co se dá prodat, a nepěstují tedy plodiny, na kterých by prodělávali, to je samozřejmé. Problém je taky samozřejmě dovoz zemědělských produktů z řady zemí,
jednak mimoevropských, kde samozřejmě ta kvalita nemůže být garantována, protože není kontrola nad tím, jak ty zemědělské produkty jsou vlastně produkovány a ošetřovány. A jednak ze západních zemí, kde tedy ta produkce je silně dotována, čili jedná se o vlastně dumping, to znamená, že jsou k nám dováženy za ceny, za které by dováženy být nemohly, pokud by nebyly dotovány. Dále české zemědělství dostává až 4x méně dotací na zemědělství než zemědělství v západoevropských zemích. Jsou země, které jsou na tom ještě hůře, třeba pobaltské země. A z toho důvodu jsou samozřejmě znevýhodněny, není tam tolik prostředků pro investice a nemohou samozřejmě se zabývat zemědělskou výrobou náročnou na pracovní sílu, protože těžko k nám dostat sezónní pracovníky, kteří by pracovali za ještě menší mzdu než naši zemědělci. Takže dalším velkým problémem je to, že naprostá většina zemědělců nehospodaří na vlastní půdě, ale mají pronajatou a není jisté, zda jim bude pronajata i v následujících letech a za jakých podmínek. Z toho důvodu do té půdy neinvestují a to zhoršuje její kvalitu. Takže těch důvodů, a to jsem jmenoval jen některé, je celá řada. A na většině z nich se podílí naše členství v Evropské unii. Takže jednak tedy jsou to pravidla Evropské unie, jednak to, že nemáme žádnou obranu před dovozem zahraniční produkce, také protože obchodní řetězce patří zahraničním firmám a oni si své dodavatele vybírají podle vlastních kritérií. Takže těch důvodů, proč nejsme soběstační, je celá řada. Soběstační bychom být mohli podle expertů, s kterými jsem hovořil, a nebudu je jmenovat, protože možná, že byste neměli velkou radost, tak by to dokonce bylo poměrně snadné. Ale muselo by se chtít. Museli by se změnit podmínky pro zemědělství a to je zase možné, zejména pokud by Česká republika nebyla členem Evropské unie. Ano. Druhá otázka od pana Jaroslava. Co říkáte, pane doktore, na to, že nám Evropská unie zakázala dělat pravidelné kontroly dováženého masa, například kuřecího, z Polska? A my víme, že v mnoha případech tam byla salmonela. Můžeme se proti tomu nějak bránit? Ptá se posluchač Jaroslav. No, můžeme jít do konfliktu s Evropskou unií, na těch kontrolách trvat a oni zase mohou trvat na tom, že provádět nesmíme, protože to vnímají jako, abych tak řekl, nepřijatelnou jaksi ekonomickou nebo aktivitu proti obchodu, diskriminaci polské zemědělské produkce, která je konkurenční pro některé naše výrobce a tak dále. Takže je samozřejmě otázka, jak se k tomu postavíme. Myslím si, že je na místě ty kontroly provádět, pokud se zjistí, že je tam velké riziko dovozu nějaké produkce, která je zdravotně závadná. Ono se to tam objevilo. Tak, teď volal telefon, ale nevydržel, tak já vemu další dotaz. Dobrý večer, zdravím oba. Chci moc poděkovat panu doktorovi Davidovi, že nás informuje o dění na řecko-turecké hranici. A mimochodem, co říkáte tomu, že zítra bude v aréně Minář z milionu chvilek?
Takže se ptá posluchačka Renata, jak vy vnímáte pana Mynáře? Já pana Mynáře nevnímám. To tak... Prostě pan Mynář jako není osoba, která by mě stála za nějakou větší pozornost. Jo. Ano, ano, ano. Já si myslím, že jeho tedy upadající hvězda má být posílena právě tím, že bude prezentován v televizi, tak aby na něj lidé nezapomněli. Máte pravdu, protože pan Mynář byl v době propuknuvší pandemie koronaviru naprosto neviditelný a teďka, když se ten koronavirus, ta pandemie trošičku dostává pod kontrolu, tak zase vystrkuje růžky. Tak teďka tady máme telefon, tak jsem zvědav, jestli bude fungovat. Já bych to ještě... Ano, dobře. Já vás slyším úplně výborně. Tak povídejte, Pepo. Pane Kapale, zdravím pana poslance Ivana Davida, dobrý večer. Chci poděkovat za skvělou práci, kterou prostě děláte v EU parlamentu. A já spíš takovou psychologickou otázku na vás, pane doktore. Já jsem teda v šoku z toho, že Evropská unie schválila dovoz chemikáliemi upraveného masa, jako hovězího, vepřového a tohle z USA. A když to říkám v práci, normálně se bavím s lidma. Tak lidem to je prostě jedno. Tak já nevím, no, je to taková psychologická otázka. A jinak chci poděkovat a držím palce a držme spolu. Díky moc, naschledanou. Naschle. Tak prosím, pane doktore. Já myslím, že jaksi jádrem té otázky, kterou jsme právě slyšeli, je ta lhostejnost lidí právě. Protože samozřejmě k různým věcem, které by měly být alarmující, se lidé nevyjadřují nebo se k ním staví lhostejně. Samozřejmě, že jeden z důvodů je pocit, že proti tomu stejně nemohou nic dělat, ten pocit bezmocnosti. Já si myslím, že pokud by měli začali mít pocit, že někdo může jaksi pracovat k jejich prospěchu, takže by to mohlo vést k tomu, že by se ta lhostejnost změnila v určitou míru zájmu o ty věci. Tak tomu je vždycky a myslím, že to je právě důvod snahy cenzurovat, aby tito lidé zůstali pasivní a bez zájmu, aby nedostávali informace a aby hlavně neměli informace o tom, že je možné nějakým způsobem se bránit. Tak další dotaz. Dobrý večer všem. Pro pana doktora trošku konspirace. Řekl byste, pane doktore, že je možná varianta, kdyby byl koronavirus nástrojem pro vytvoření globální totalitní společnosti, jak to prosakuje z různých zdrojů? Jinak děkuji za práci pro Českou republiku a její občany. Byť si o tom byrokratickém nesmyslném molochu myslím své. Držte se. Marian K. ze Severní Moravy. Tak na ten dotaz. Děkuji, Marianu K. Pokud se jedná o tuto otázku, tak já ji pokládám za spekulativní a nevylučuji, že může mít i nějaký racionální jádro. Dokonce připouštím, že možná by mohla být i zcela pravdivá, ale nemám v tom žádnou jistotu. Jisté ovšem je, že když už, ať už to byl něčí úmysl, nedbalost nebo naprostá nahodilost, když už tedy došlo k této epidemii, tak řada lidí, kteří nemají zábrany, začala uvažovat, jak by se toho dalo využít v jejich prospěch. A nepochybně toho také využívají a využívat budou. Takže ať už tedy ta záležitost je uměle vyvolána
důsledkem nedbalosti nebo vznikla celkem nahodile bez nějakého úmyslu, tak nepochybně jsou lidé, kteří se toho budou snažit využít. No, já mám obavy, že předala příliš velká moc panu Hamáčkovi a že ty represivní v podstatě možnosti, které dal policii České republiky a díky chytré karanténě, jak tomu říkají, dobrovolně si to lidé nechávají implementovat na své karty a na své telefony, takže to zůstane v běhu a je to jenom další míra v podstatě zotročení českého občana. Takže já se domnívám, že nevím, jestli byl koronavirus vypuštěn schválně kvůli tomu, aby se zotročilo lidstvo, ale jsem přesvědčen o tom, že toho řada států, včetně našeho, využije, pane doktore. A zneužije. No, já si nejsem jist tím, že by tato opatření mohla mít nějaké dlouhodobé trvání a že by v takovém případě, kdy už by neexistovalo to odůvodnění, že jde o ochranu před nebezpečnou infekcí, že by tato opatření mohla přežít delší dobu. Myslím si, že v tom případě by asi lidé s tím nesouhlasili. Je tak daleko v té lhostejnosti, myslím, ještě nejsme. Já se právě obávám, protože už jsem slyšel teďka odborníky, že teď v nastávajícím teplém období by se ten virus měl trošičku utlumit, ale na podzim, že tady můžeme čekat druhou a v zimě třetí vlnu, a že by mohly být ještě horší, tak se obávám, pane doktore, že ty restriktivní nebo opatření, že budou obnoveny a možná, a toho se obávám, ještě znásobeny. Například na Slovensku, tam to dělají tak, že když někdo přijede ze zahraničí a je podezřelý, nebo není podezřelý, ale přijede ze zahraničí, tak ho odvezou na jemu neznámé místo do karantény a tam ho drží. Navíc tam je teda zadarmo ubytování, ale musí platit 353 koruny na naše peníze, oni to platí v eurech, ale na naše peníze přepočítáno 353 koruny denně na jídlo. Takže já se obávám, aby se něco podobného při té druhé, eventuálně třetí vlně toho koronaviru, o kterém odborníci nepochybují, že přijde, tak aby se to nezvrhlo právě do tohoto totalitního směru. Toho já se obávám. No, obávat se sice máme, je to úplně v pořádku. Na druhé straně tady existuje druhá tendence, kdy pan Záhumenský a nejen on trvají na tom, že lidé nemají nosit roušky, které nás nechrání absolutně, ale přeci jen určitou míru ochrany poskytují. Čili je otázka, jaká opatření jsou přiměřená. Když se podíváme na to, jak se ta epidemie projevuje v různých zemích Evropy, tak v České republice zemřelo, a samozřejmě ta kritéria mohou být různá, ale v České republice zemřelo podle oficiálních statistik 27 lidí na milion obyvatel v důsledku této infekce, kdežto v Belgii, která má stejný počet obyvatel, je trochu menší tedy rozlohou, tak tam zemřelo 790 lidí na milion obyvatel, čili 790 ku 27. Tak si to porovnejme, jestli ta opatření u nás tedy jsou úplně bezcenná, nebo je máme hodnotit jenom jako nebezpečná, nebo jsou také přínosná a přeci jenom nás chrání. Jo? Čili je otázka,
kde je ta hranice, a ta otázka nikdy nebude pro všechny uspokojivě zodpovězena. Tak jako někomu je při 18 stupních Celsia horko a někomu je zima při 23 stupních. Takže na to může mít každý trochu jiný názor a každý to může vnímat trochu jinak. Někdo by jaksi se vzdal veškerých svých osobních tajností a zveřejnil by je, a někdo není ochoten ani sdělit rodné číslo v bance. Takže je otázka prostě, jak k tomu přistupovat. Tak tady máme poslední telefonát, vemu, protože se nám chýlí čas. Tak dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pánové. Marek Padovic. Tak. Chtěl bych se dodat k tomu Slovensku. Ne všichni tam musí platit v karanténě za jídlo. Týkánů se to netýká, těm jídlo zaplatí daňový soustrasníci. Tak to je jasné. Mějte se, naschle. Naschle, díky. Ano, to je celkem jasné, tak to je vždycky. Takže... No, tak já o tom dost jako pochybuji. Tam je nepochybně problém v tom, že někteří občané prostě nejsou schopni platit, a teď je otázka, jak to řešit, protože má to znamenat, že nebudou dostávat jídlo, nebo že nebudou tedy v karanténě, nebo co s tím, jo? Ta otázka platí obecně, netýká se jenom Romů, já jsem to samozřejmě zažil jaksi ve svém oboru, prostě řada lidí nemá finanční prostředky nebo jsou v exekuci, a pak je otázka tedy, co s nimi, pokud je třeba něco platit, jo? Takže já bych to takovýmto způsobem jako necharakterizoval. Nevím, vím o tom jenom, že cikání, kterým teď po odchodu Velké Británie z Evropské unie, tak nastali konec zlatých časů, protože zásluhou Evropské unie musela Velká Británie jim dávat tak vysoké dávky, že se měli velice dobře, tak na základě toho už odcházejí z Velké Británie tisíce těch cikánů zpátky do vlasti. Tady už přijeli nějací cikáni právě na Slovensko. A sem k nám do Čech, jsem četl někde, se chystá vrátit kolem 10 000 cikánů, kteří tam byli celá léta, protože tam byly velice štědré sociální dávky nařízené Evropskou unií. Těm je konec, tak se budou vracet. No, já nevím, jak to je s těmi sociálními dávkami, protože já nevím, jak to souvisí tedy jaksi s národností, protože imigranti z celé řady zemí sociální dávky dostávají dále, čili asi to nebude, jaksi ta věc nebude asi tak jednoduchá, jak je prezentována. Jo? Čili já bych si na tu interpretaci asi dal pozor, a k tomu bych dodal, že když jsem byl pracovně v Belgii před několika lety, tak mě tam oslovila uklízečka v tom ubytovacím zařízení, protože mě slyšela, jak telefonuju česky, a byla to Romka z východního Slovenska, a říkala, no zaplať pánbu, že jsme odešli, protože tam jsem neměla práci. Tady mám práci, syn se tady učí truhlářem, tam prostě nemohl chodit do školy, čili jako těch důvodů, proč utíkají a zůstávají nebo se vracejí, může být celá řada, a nemám rád, když někdo charakterizuje jaksi celou národnostní skupinu, jako kdyby byla homogenní. Jo? Není to pravda. Romové jsou taky velmi různí a je třeba na to poukazovat, a není možné prostě všechny házet do jednoho pytle. Já bych chtěl upozornit na poslance Evropského parlamentu pana Poláka, magistra Poláka ze Slovenska za Evropskou lidovou stranu, který
je romský aktivista, ale pozor, podívejte se na jeho vystoupení na YouTube, budete velmi překvapeni, že je na své spoluobčany velmi přísný a trvá na tom, aby nároky na ně byly naprosto stejné jako na ostatní občany. Takže jako myslím si, že je potřeba přistupovat ke každému člověku individuálně a nemít tedy žádné předsudky či nějakým národům. Vždycky se to může samozřejmě vést k zneužití. Takže bych na to byl velmi opatrný. Tak já s váma nesouhlasím v tomto případě, protože český i slovenský národ mají historickou zkušenost s touto komunitou. A souhlasím s vámi v tom, že ne všichni jsou stejní. Ale jestli je tady jeden poslanec Polák, tak je to jeden z 10 000. Ale my, kteří žijeme v oblastech, kde se s těmito lidmi setkáváme dnes a denně, pane doktore, nezlobte se na mě, tito lidé se chovají jako paraziti, jsou paraziti a budou parazity, pokud se nebude přesně tak, jak to říká pan Polák, s nimi jednat přesně tak, jako s ostatními lidmi. Protože tam je... Pokud k ním budeme a priori přistupovat tak, že jsou paraziti, budou paraziti, no tak samozřejmě, jako pokud jak si od dětství neuslyšíte nic jiného, než že jste odpadek a neřád, tak se budete chovat jako odpadek a neřád, jo? Protože nebudete mít ani jinou příležitost. Ona je otázka, jakou životní perspektivu bychom měli, kdybychom se narodili v cikánské kolonii na východním Slovensku. Jo? Čili já si myslím, že je potřeba k té otázce přistupovat jaksi velmi uvážlivě, obezřetně. A myslím si, že ta situace se nezmění, pokud nezměníme svůj přístup k té komunitě. Jo? A ta možnost tady je, protože v některých oblastech Romové jsou velmi adaptovaní na většinový způsob života, a nejsou s nimi žádné problémy a jsou jiné oblasti, kde jsou s nimi nekonečné problémy. Takže myslím si, že jako není možné jaksi generalizovat, ať už jde o jakýkoliv národ, jo? Protože nám se taky nelíbí, když někdo říká v Rakousku pozor Češi, oni kradou, jo? Tak si na ně dávejte bacha. Takže já si myslím, že by každý měl vystupovat sám za sebe a že bychom ke všem měli přistupovat stejně a pokud tedy oni té příležitosti nevyužijí a nechovají se tak, jak mají, pokud mají stejnou příležitost, no tak je to smůla jejich, ale pokud tu příležitost jaksi nikdy nedostali, tak jako je obtížné jim to dávat za vinu. Jo. Je to, já bych řekl, že to je složitější, že jako nelze ty věci zjednodušovat. Tak úplně na závěr této debaty. Vždycky se musí minorita přizpůsobit majoritě. Přece se nebude většinová společnost přizpůsobat menšinové společnosti. Tak to ve světě nefunguje. Cikáni jsou tady 500 let. Za 500 let se začlenili do majoritní společnosti po celé Evropě. Minimálně, v minimech procent. Většinou se chovají tak, jako když sem tehdy přišli. Nechtějí se v podstatě přizpůsobit. A to je ten problém, pane doktore. Ne to, že my jim nadáváme. My jim nenadáváme. My jenom upozorňujeme na to, jak se ta jejich většina, jak se jich tak chová. Podívejme se na to, kolik lidí, práceschopných lidí, nechce dělat. A není pravda, že by nemohli dělat. Já mám známého podnikatele stavební firmu
a ten nabídl cikánům práci, bylo jich tam v té komunitě, jich tam bylo asi 20, přihlásilo se mu jich 5, přišli druhý den do práce a chtěli zálohu. Když jim nedal tu zálohu, tak tam se sebrali 4 a odešli. Zůstal tam jeden, který vyfasoval montérky, vyfasoval nějaké nářadí a s tím nářadím a montérkama utek a prodal to v hospodě. Taková je zkušenost mého kamaráda, můžu vám ho přivést přímo osobně. Tak mi řekněte, kolik z Čechů by se takhle chovalo a kolik z Cikánů se takhle běžně chová. Tohle to je historická paměť národa, pane doktore. Musí se přizpůsobit, musí chtít oni. Na té historickou paměť národa nevěřím, ta věc je trošku, říkám, že je trošku složitější. Nechci s váma o tom polemizovat, je to na další diskusi. Je to na další diskusi, já naučím popřít. Čili jako samozřejmě já mám i různé jiné jako příklady, bych mohl uvádět, někdy i opačné. A protože se jedná o jednotlivé případy, tak toho mnoho nedokazují. Dokazují pouze to, že něco je možné, že něco obvykle dopadá tak či onak. Ale víte, já ze svého oboru, kdy jsem se zabýval zkoušením léku a výzkumem v oblasti psychiatrie, tak vím, že pokud, když tedy chci porovnávat dvě skupiny, tak ty skupiny, abych zjistil vliv jednoho faktoru, tak ty skupiny se v ostatních faktorech nesmějí lišit. Jo? Takže pokud by jaksi jsme porovnávali skupinu Romů a Neromů, pak by se nesměly lišit žádné své sociální charakteristice. A pak bychom mohli říct, že to, co jsme zjistili, je skutečně důsledkem toho, že někdo je nebo není Róm. Ale pokud se ty skupiny liší v mnoha charakteristikách, tak jaksi vliv toho faktu, že někdo patří k nějaké národnosti, je sporný. Takže jako ty věci je potřeba nahlížet podle mého názoru trošku jinak. A já jsem měl například kolegyni, se kterou jsem studoval, která byla Romka, která byla v každém ohledu vzorná, velmi bystrá, rozhodně nadprůměrná. Potkal jsem ve své praxi kolegu, který byl Rom. Ta Romka byla tedy z romské rodiny, ten Rom byl adoptivní, čili vyrůstal v české rodině. Jak si měl jiné životní podmínky, než běžně Romové mají, čili jako prostě těch faktorů, které ovlivní životní osudy, je velice mnoho a jako zjednodušit to na příslušnost k nějaké národnosti, to je opravdu tedy problematické. Jo, čili tady bych byl jaksi velmi opatrný v tom soudu. No ale jako samozřejmě vím, že některým lidem se líbí, když mohou ty věci takto zjednodušovat a rádi se prostě hlásí k tomu. Teďka samozřejmě mě někdo bude nenávidět, protože bude říkat, že ten David prostě je hrozný, protože se zastává Cikánů. Jo, tak já se zastávám toho stanoviska, že nelze všechny lidi házet do jednoho pytle jenom proto, že patří k nějaký národnostní skupině a že bychom naopak měli podporovat ty lidi z té komunity, která je takto v takovéto postavení, kteří se z toho vymanili. A že ti by měli být vzorem pro ty ostatní, protože jinak ty problémy tady budou i nadále. Jo, je to prostě na delší diskusi. Pane doktore, máte pravdu, je to na delší diskusi. Vy jste hovořil o svém oboru. Já ve svém oboru jsem se s těmi cikánskými rodinami setkával, a teďka budu trochu neskromný, myslím, že tak 10x až 100x více, než vy, protože jsem o nich často psal a byl jsem přímo v těch rodinách. A můžu vám říct, že když jsem v těch rodinách, v těch
já nevím, 50, 60, kolik jich bylo, nevím. Já jsem o nich psal 20 let, ale snažil jsem se psát pro ně tak, abych jim pomohl. Tak jestli jsem se tam setkal se dvěma, třemi jedinci, kteří se chtěli chovat tak, jak je všeobecná norma pro naši českou majoritu, tak je to hodně. Tak to je zase moje zkušenost. Ale říkám, no, je to... Všichni vyrůstali ve stejných sociálních podmínkách jako ta majorita nebo v nějakých jiných? Ale oni vyrůstali v podmínkách, které si udělali. Ale pane doktore, už ano, přetahujeme... Ano, v podmínkách, které si udělali, a ty podmínky se velmi lišily od podmínek té majority. To není pravda. Tak vám řeknu konkrétní případ, ale nebudeme se o tom, můžeme si udělat potom, pořád někdy. Dostali dvě rodiny ve Brandýse nad Labem byt, městský byt. Jedna rodina byla česká, jedna byla romská. Za rok a čtvrt jsem do toho, ta romská rodina, ten byt zdevastovala. Já tam byl, někdy v archivu bych našel fotky. Tak. Dostali stejné podmínky. Dostali stejné podmínky, ale oni byli jiní, jaksi různí. Oni byli různí, ano. Že byli Romové, oni byli různí proto, že pocházeli z různých podmínek. Jo, čili prostě když dáte lidi, kteří žili v primitivních podmínkách, do bytu, který vyžaduje nějakou údržbu, tak oni tu údržbu v životě nezažili, oni ji nemají zažitou a oni tu údržbu samozřejmě budou podceňovat, zanedbávat nebo ignorovat. To je naprosto přirozené. Přirozené, já s váma nemohu, ale pane doktore, nebudeme se dohádat. Uděláme si o tom někdy pořád diskuzní pořad, protože já na to mám v osobní zkušenosti za 30 let práce s nimi. Takže já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas. Děkuji vám i za to, co pro nás děláte v Evropské unii, za to, jak nás o tom informujete. Ale já vám i děkuji za to, že máte jiný názor na některé otázky, než máme třeba my tady, nebo já osobně. I to je velice přínosné, protože to člověka nutí k zamyšlení se. Takže ještě jednou díky za váš čas. Já vám také děkuji a jsem rád, že to tak hodnotíte, protože mám na to stejný názor. Ano, tak jo, mějte se moc hezky a dobrou noc. Taky dobrou noc. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem doktorem Davidem. Na evoluci stále nařávají,
kožichy vám i rádi počmárají, jako mani jedni zatracení. Vegansky kouřím trávu a jsem happy, se s vámi uplecem si troje slify. Natural koupím i v konzumním světě, ne všichni milujou se na planetě. Zastavím káru a dál půjdu pěšky, zamrznu v ledu někde u Aljašky. A až mě rozmrazí, tak budu zpívat, jak jsem se na to tady nemohl dívat. Tam dokoulíme s planetou, tam dokoulíme s planetou, když na síly válek nesmetou, když na síly válek.